Nyní jsme momenty od toho, aby jsme dosáhli levelu 30. Vítejte v Bravilu a my jdeme teďka na Shivering Isles. To je moje profilovka. Skoro jako kdyby jsme teďka vstupovali do jiného světa. První obyvatel Shivering Isles už je násilný. A nice effort though. Shame he's dead. These things happen. Come on, Diva, ten dialog bude skvělý. Really? Do come in. It's lovely in the Isles right now. Perfect time for a visit. Ten jeho dubbing je skvělý. Tak. Mám pocit, že se mě nemůže už nic následovat. Oh, damn. Oh, ne. Už mě tady jde hypnotizovat komorní. Haskell. Ne. On tady nemůže být adoring fan. Musím projít přes bránu. Ok, dobře, tak já jenom projdu tady těma dveřma. A můžeme... Damn, tady to nikdy nepřestane být impressive. Tohle byl vždycky skvělý vstup do DLCčka. To je na tom to nejlepší, prostě tady ten epický jako efekt toho, že se to otvírá, ale každý hráč bude mít prostě jiný čas ve dni a každý hráč bude mít prostě jiný počasí a tak. A není to skriptovaný prostě. Oni sázejí na to, že to vizuálně bude vypadat dobře, i když budeš mít prostě jakýkoliv počasí a tak. Tohle 2007 a jako to prostředí vypadá nesmírně jako... O, co to je? Grumite? Ale ne, máme tady redditory. Dobře, jak si poradíme s redditory? Ty by neměly být zase tak těžký, to jsou defaultní nepřátelé. Ty by měly být ještě jednoduchý. Dobrý. Oni mají vlastní zbraně. Crude Grumite Cleaver. Počkej, ty můžu mít tu zbraň? I ten shield? Co? To jsem si snad nikdy nevybavil tady. Ten sykáček je ale skvělej, ten se mi třeba líbí. Ten si nějak enchantuju, aby byl extrémně overpowered, abych ho mohl používat. Kámo, podívej se. Tyva, tohle je jiný fashion, tohle je jiný jakože modní statement společnosti. Hello, I'm Sheldon. Co to je za outfit? Co musíme udělat na začátku je projít tady tu bránou. A musíme se dostat přes gatekeeper prakticky. Tak počkej, necháme ty adventure, necháme ty dobro... Počkej, proč je tady tolik? Já myslím, že tady jsou vždycky jenom tři, ne? OK. Co ten týpek, co má nejlepší zbroj, tak zdrhá? Ten to měl tankovat. Normálně máš jít a splnit nějaký questy tady pro obyvatele. Ale já zkusím, jestli jsem tak přefarmený na to, abych ho zabil solo. Bez těch předmětů, co má jako pomoct mi ho zabít. Damn! Oh! Dobře, tak, dobře, tím, že mě paralyzuje a dává mi damage zdraví, to není hezký. Já mám furt ten Grummit Shield. Že ho zabiju. On má rychlou regeneraci, to bude tím. Jo, on se hrozně rychle regeneruje. To je jeho silná statistika. Spamuj ho! Nepřestávej útočit! Do něj! Já tady určitě chcípnu. Oh! No tak! Nechci dělat side questy, zaboha! Já jsem to dal. Dobře, to se mi nikdy nepovedlo, ale... Jak jste ji zjevil? Dobře, takže ta hra počítala s tím, že budu přefarmený hrdina prostě Tamrielu. A prostě zabiju toho gatekeepera bez problému na začátku hry. Takže můžu si vybrat. Mánie, demence. Mánie, demence. Demenča je ten horší realm, jakože ten vypadá depresivně a budeš se chtít jako podřezat. Rozhodně jako večer je ponurá atmosféra a tak, ale... Jinak to vypadá docela v pohodě. Když vstupujeme do Shivering Isles, musíme dropnout nějaký ten Sheogorathův mixtape. Oh, drink, water, drink, water, drink, water, bitch. Walk in this bitch, I stay assuming. Hey. All my saints rock that Gucci. Hey. Welcome to Gucci. Hey. I'm looking Gucci, yeah. Looking goofy. To nesmím říct. I'm looking juicy. Yo, what the fuck? Kamo, Sheogorath právě dropnul tu N-bombu. Chceš mi říct, že Sheogorath má N-word pass? Představ si, že prostě Oblivion a Shivering Isles jsou tak legendární videohry, že někdo dropne celý 25 minutový album, kde zpívá prostě jenom videoherní charakter s nějakýma support charakterama.
I'm sick of Keen and I feel like I'm Nerevar. Niggas think they tough. I'm poor. Proč netka druhou větu dropne zase N-bombu? Niggas never hard. Niggas think they ledger till I pull up with a better car. Niggas think they fresh until I pull up with a dresser car. Počkej, znamená to, že když se stanu Sheogorathem, dostanu N-word pass? Mánie tady samozřejmě má větší saturaci, svítí tady houbičky, jo, sluníčko tady svítí, takže to je vlastně jako, to vypadá, že to je ten perfektní realm, že to je ta, prostě ta správná volba. Dementia je moc depresivní, takže jdeme do mánie. Mánie jako zjevně vypadá, že je jako ta mírumilovnější volba, ale rozhodně tomu tak není. Tyve, po hodinách toho, co jsem byl v tom klasickém realmu, být prostě úplně teďka v jiný lokaci, úplně osvěžující, ale kdo na mě skučí? Nějaký bandita? Co je tady to? Heretik? Spochybňovač Sheogoratha? Heretik War Priest? Jak se, ty vole, jak se rozstavil? On mi reflektuje magii. Zemři! Tam je nějaká kejvka, máme se dostat rovnou do New Sheothu. Jo, máme se dostat do New Sheothu. Ale asi budeme chtít projít tou mány. Já myslím, že ten New Sheoth ani nemáme... Jo, tam ani nemůžeme fast travelovat, logicky. Co je tohle? Elytra? Dej mi křídla, ať můžu lítat. Tady to není Minecraft. Nevadí. Co je tohle? Shambles? Ty jsou prostě kosti, co po mně jdou. Jovičky, já bych měl soul trapovat, abych si mohl rechargeovat zbraně. Au! Tak, uvěznil si duši. On ještě exploduje při smrti, no tak to je super, ty vole. Co je zase tohle? Skalon? Ježiš, to je zase nějaký dinosaur, ne, to není dinosaur. To mi připomíná nějakou příšerku z Falloutu 3, mám pocit, nějaká podobná tam byla. To byl nějak myslím, že Myrlurk King vypadal podobně ve Falloutu 3. To je Ocean Man, Ocean Man. Já teďka nevím, kde jsem. Naším úkolem bude najít co nejvíc Emberu. Ember jsou takový hovadinky, které potřebujeme na kraftění zbroje. Počkej, není tady to Ember? Jo, 4 Ember. Yes, mám Ember, nice. A ten Ember si myslím, že právě nachází v tady těch stromech. Tak, tady je docela jakože štědrej, ale počet Emberu. Počkej, tady nějak hodně Emberu. Já vím, že Ember vždycky byl docela jako vzácný, tak jsem byl asi debil. Hele, já teďka nemám toho Adoring Fana a ta hra mi nějak nekrešuje. Já si myslím, že Adoring Fan byla number one prostě věc, která mi krešovala hru. To je jasný. Kamo, ten štít se mi líbí, ten roztomilý. Co to je zase? Co to je? Takový žábový zvuky, on hodil backflip ve vodě a myslel si, že si toho nevšimnu. Upřímně musím říct, že ten design Shivering Isles pro ten koncept a gameplay a celkově pro tu atmosféru toho Oblivionu se hodí víc než základní hra. Prostě to, jak se hraje a vypadá Shivering Isles, se víc hodí pro Oblivion než ta základní hra. To není otevřený pro diskuzi, já vám to konstatuju. A to je nějaký oltář. Dave, kamu tady je normálně celá válka? Madness Ore. Počkej, jo, Madness Ore taky potřebujeme. A Madness Ore je zase na kraftění té druhé zbroje. Můžeš si udělat těžkou zbroj z Madness Oru a lehkou zbroj z Emberu. Já teďka nevím kam, já jsem šel do nějakého extrémně velkého dungeonu, jsem sem ani nechtěl jít. To mi spadlo na kebuli. To je idiot. Oni prostě nevidějí. Grumite Beater, ještě že ne Grumite Wife Beater. Já jsem se vůbec nepřiblížil tomu Sheothu. Kopec sebevražd, tam jdu. Jdeme na kopec sebevražd. To zní jako místo pro mě. Ravenous Hunger, co je zase tohle, ty vole. Fuj, to je odporné. Ok, tak to je doslova nějaký monstrum ze Stalkera. Tohle je doslova nějaký monstrum z Černobylu. Pokud nechcete instantně vyvrcholit, tak se nedívejte na oblohu noční. Damn! Proč Bethesda v roce 2007 se rozhodla udělat tu nejvíc banger skybox oblohu? Co to je? Co to je? Ok, ten render distance není zrovna nejlepší, jo. Je to 2007, jo, je to 2007. Ten render distance není nejlepší. No tak to splněli tu floru a faunu.
tady toho realmu, teďka se jdeme podívat na ty lidi. Tady to město je rozdělený vlastně na tři části. Tady máš vlastně tu mania část, potom tu dementia část a potom ještě tu hlavní Sheo část pro vrchní společnost. A jak kámo, já ti říkám, že ty lidi jsou úplně jeblí v hlavě tady všichni. The fork for big head. Oh, where has master put the fork? It sings alone, far from home. Takže tady ten Ember Armor je to, co chceme. Vypadá docela dobře, vypadá dobře. Hele, jako na to, jak vypadají zbroje v Oblivionu, jak jsou vždycky všechny Oblivion zbroje extrémně goofy, tak tady vypadá docela dobře. Takhle vypadá Dementia. Takhle vypadá spíš Deprese, nevím proč to nepojmenovali prostě Deprese. Hele, jdeme nejdřív na ty vedlejší úkoly, to bude asi lepší. No, tady je. Have you found me a safe? Jak se zvedne, ty hnedka. Týpek ztratil vidličku a ta vidlička se teleportovala sem. A teďka se o ní perou kultisti, protože ji vyznávají jako božskou entitu. To je průměrný quest v Shivering Isles. Jo, kamo, o tady tomu hřbitovu jsem slyšel. Tady na ten hřbitov, podle toho, jaký NPCčka zabiješ, tak potom se tady přidá náhrobek s jejich jakože popisem a tak. Helen Hlucha. Nikdy neslyšela, odkud to přišlo. Lob Gromurgob zemřel. Snědli jsme ho a tady jsme ho pohřbili. Jednoho dne se znovu oživí a vezme si svoji pomstu. Dobře, Oblivion mi crashnul, beru to zpátky. Beru to zpátky, nemůže za to Adoring Fan, crashlo mi to. Xiretard? Počkej, proč se ta lokace jmenuje Xiretard? Kamo, já si myslím, že Bethesda tady to udělala přesně jenom pro český jazyk. Byli velcí fanoušci českého jazyka, tak vytvořili lokaci Xiretard. Utek mi. Co dělá? Co to bylo? Tak tohle bylo asi tak poprvé v mém gameplay, kdy jsem využil to, že můžu útočit za skoku. Kde se nachází ta vidlička ale? Tady je. To je zbraň? To je zbraň? Já už můžu porcovat parchanty motykou, teďka i vidličkou. Dohraju Oblivion s vidličkou? Ne. Proč to říkáš, Ondro? Já to budu muset udělat teďka. Ondro. No. Dobrý pane. The fork? OK. Tak jako výhled tady určitě je a... Ale ne. Kdo se sem blíží? Chtěl jsem říct, že tady je hezký výhled, ale možná si to asi rozmyslím. Co na mě posílá? Jak mě nakoupil, ty vole! Nevidí mě. Protože tady není světlo. Tak instakill jako nabídnu si, viď. A? Prsten dokonalosti. To jsi posral! Prsten dokonalosti, jako myslím si, že ten název docela jako sedí. To je 10 bodů do každý atributy. Damn! A to jsem našel v kmenu stromu? Nějaká usedlost, vesnička. Au! Samozřejmě, co to je? Co to je? Ghost Fanatic? Ghost Soldier? To je nějaký, já jsem narazil na nějaký náhodný quest, prostě jen tak. Hele, tak jako já nechám se mlátit, viď? Tady něco je. Ne, mě ne. Dobrý den. dobrý. Armory. Damn, tady třeba nic není. What the fuck, on mě vykázal. No need to thank me for letting you give me your power. Ne? To je debil. Tady ještě nějaký fort. Ty vole, jestli to bude mít podobný quest. Jsem se lekl teďka docela.
Co je sakra Flash Atronach, vole? Nemůžeš prostě někoho sešít dohromady a říkat, že to je Atronach, vole, potom. No nic, hele, frajeři, já se pro dnešek asi loučím. Tyve, já mám normálně 660 saveů. Díky moc, boys, my se uvidíme zase příště. Počkej, teďka možná crashne ale OBS zase z toho nahrávání. A dneska mi necrashuje, takže určitě se to teďka nestane.